Honzo, ty jsi střelil dnešní gól, úvodní, náš úvodní, protože Příbrami nám bohužel žádný neuznali. Navíc si v Hradci, jestli se nepletu, hrával, takže to bylo asi velmi příjemné. Jo, bylo to velmi příjemné. První poločas myslím, že jsme zvládli, právě jsme to, co jsme chtěli. Jsme si říkali, že bude silný kraj, ale myslím, že se potvrdilo, ale my jsme to zvládli. Vedli jsme 1-0, ale pak do druhého poločasu jsme zvládli a to rozhodlo vlastně. No. Všichni se určitě ptají, proč se nezvládl ten začátek druhé půle. 100% že jste v kabině říkali, že je potřeba zvládnout ten vstup, samozřejmě celá druhá půle, ale bylo to vlivem soupeře, to znamená tím zatlačením, nebo tam byly naše chyby? Nevím, tak ten první gol, vím, že tam byl několikrát vracený balón do vápna, ale ten druhý vlastně jsme měli čistý balón z rozehrávky a hnedka jsme jim založili útok, takže to nebylo z jejich tlaku nějakou, to jsme sami usnadnili. Už to bylo jedno, no, pro ně. Pak jsme dostali ten třetí gól zase z přímého volného kopu, takže to bylo o to složitější a už asi nebylo moc o co hrát, ty dva góly bylo těžké vstřelit. No, tak jsme dostali na 2-1 nějaký docela brzo, takže ještě byl čas. A já to 3-1 vlastně byl čas, ale bohužel se to porazilo. Věřím, že když jsme dali na 3-2, tak ještě nervózní, ale to se nestalo. Bude Hradec patřit mezi favority fotbalové národní ligy, tak jak jsi viděl dneska v zápase? Věřím, že jo. Teď nás čeká v úterý pohár, tak zlepšíte si náladu. Měli byste tedy na půdě Odry Petřkovice mužstva MSFL vyhrát? No, tak viděli jste, že jsme hrali z divizí a byl to taky těžký zápas, takže každý zápas je těžký, musíme hlavně dobře odpočinout a zvládnout to. V úterý hrajeme vlastně pak v pátek a určitě chceme oba zápasy hrát.